Ahoj, děti. Strana označená P, prázdný kruh, je zakončena čtvrtým cvičením. Vy mi prosím přečtěte zadání. Děkuji. Přečti řádek. Tak si tento řádek podložte záložkou, nebo si vezměte bílou pastelku a ukažte na první písmeno zleva na tom řádku a společně si přečteme tento řádek. Jste připraveni? Děkuji. Jdeme na to. S P O P M L P O E, výborně, zvládli jsme to. Takže když jsme to zvládli společně, tak nyní to zvládnete samostatně. Přerušte video a jednou nebo i víckrát si ten řádek přečtěte. Vraťte se a ještě procvičíme pomocí interaktivního cvičení. Držím vám palce, procvičujte. Fajn, takže ještě si ten řádek přečteme jednou. S, P, O, P, M, L, P, O, E. Tak, takhle to je. A jdeme na interaktivní cvičení. Rychlost, dáme dvojku. S, P, O. M. L. P. O. E. S. P. O. Výborně, to by stačilo. Já si myslím, že jste dokonale připravení k tomu, abyste mohli tento řádek někomu přečíst.